Takže ahoj, zdravím vás Majky u druhého dílu dobrodružství z Battlefieldu Play for Free. Jsem tu dneska s Filipem. Ahoj. Ale bohužel bez Pavla Šejvla, který nevím, proč se nedostával na Skype. A předvedem nebo ukážem vám další dobrodružství z Battlefieldu tedy. Jestli mám mauko. Já hraju za snipera, Filip, já se vaši pletu. Filip na mě volá, že už má auto a já už ho vidím. Jo, ty máš teď zbraň domů? Jo, jsem v autě. A po mně někdo šije. Tak zase. Necháme to autorem do budky. A ty hraješ za co? nám čuruje auto. Ty hraješ za Enginera pořád? Jo. OK, takže Filip hraje za Enginera, takže můžete vidět, že už to máme rozehraný. Já jsem 11. a mám 3 killy, 3 chcípnutí a 821 skóre. Filip je 13. má 7 D2 a 0 killů a má 576 skóre. Dobré auto. A bych potřeboval spíš náboje sehnat. Ty vole, ty miny tady. Hej, hlavně až pojedeš, tak bacha na ty miny, jo. Nějaký. Tady u mostu jsou miny, ale ty jsou asi naše, takže by ti něco dělat neměli. No, najednou tam budu a bouchnu. Mám zbraň SMGčko. Mám pistolku. Pak je tak jedna pistolka, kterou si můžete označit tank. Že jo, Šimi? Jo, ta 6, to je... Jo, u mě 5. Je to tajta. To si označíte tank a vlastně celý váš tým má tank zaměřený, nebo prostě jakýkoliv vozidlo. Myslím, že to jde na vojáka, nebo ne? Nevím. My jsme spolu. Okay, Chceš jít na kulomet? Já řídím. Ty máš náboje. Kde? Tady. Já nevidím. To já si... Oh, Jsi tady za tím autem. to nějak laguje. Jď do mě. Počkej, tak já už nejedu. Jestli to laguje v tom autě. Ono i venku, no, to je jedno. Počkej, já jdu pěšky, já už teda jdu. To už je kousek. Jestli jedeš teda na Cčko. Ty oni tam mají tanka. Ale hovno tady mají tanka. Je. Ne, umři. Dítni se, ne. Ty voda. OK, no, takže jsme se prohráli. No to já mám dobrý skóre, no, 0 killů, no, jsem dobrý. Tady. A pro fanoušky, jak se těšíte do školy? Oh. Jo, přejte, to dobrá mapa. Já chci být na té lodi zase. Já taky, já chci stíhačku. Dneska jsme taky hráli, jsme lítali se Šimem v letadle, taky jsme se pak umístili na posledním a předposledním. Moc krásně to nedopadlo, no, to je fakt. Ale ta stíhačka pak nás rozstřílela nějaká. Šimi, vem nějaký letadlo, já nastoupím k tobě. Vrtulník vemu. Když najdu. Ne, když jsme neukradnou všichni. A jinak tady ta hra je přes Origin. Mám vrtulník. OK, no, tak držu. Je to hra přes Origin, kterou nemusíte mít ani staženou, je to prostě přes internetovou stránku, jak můžete vidět za... Aha, počkej, nemůžete vidět, mu to nesnímá obrazovku vlastně. To jsi ty? Ne. Já jsem taky letadla. Ne, tady seš, pojď, tady do toho. Ne, počkej, to neobsazený. Stíhačka. Nastup tady do toho. To je plný, není. Není. OK, tak jo. Tak můžeme radit. Jo. Chtěl jsem říct, že teda tady ta hra je přes Origin, není to žádná instalovaná hra, je to prostě přes internet, přes internetovou stránku. Takže můžete... Akorát, že se vám to, jako nebude se vám to stahovat, ale bude vám to trošku díl nabíhat. No, bude se vám to načítat, bude se vám načítat klient, který vlastně má podporu z té stránky a to všechno. Asi tak. Jo. Já. Přesně tak, tady tomu. Kde to mám zavořit? Odkaz vám tam dáme. Cože? Že jim tam dáme odkaz. Ten Origin. Jo? Tak jo, no. Registrace.
tam máte... Když chceš. Hele, já ho tref. Na. Takhle do toho. No ty si řidič. Do nás střílel ten vrtulník. Ten Aris Papadis po nás střílel. Hej, ale to je dobrá mapa na snipera tady. Jo, počkej, to je naše lajka, OK, takže my tady máme... mám tank. Mám tank. Ty. Co? Jsem jdu v vlaku. No, jdou v vlaku. Počkej, se zkusím jít za tebou, jestli tě náhodou nenajdu třeba, víš co? Jsou tady koleje. To bych chtěl někdy napíchnout pšenici, abych věděl, kde jsi ty vole, se ztrácíš. Počkej, koleje. Jo, tak ty už možná vím, kde seš. Možná, ale nic neslibuju, možná. Jsem u těch 2 komínů, na jihu ale. Jo, a jak mám poznat, kde je jich, kde je sever? Počkej, já vidím nějaký koleje tady, závody teda, ne, kurva. Mě bouchnul tank. A to je v prdeli, ale. Mě bouchnul tank. No ne, mě chce přejet. Nedělej to. Ty vole, a teď mě zase zastřelí vrtulník, víš co. No jasný, víš co. Ne. Prostě hra o ničem. Je to dobrá hra. Je to dobrý, že si to nemusíte stahovat. Já jim jdu vzít Cčko, sejdem se na Cčku. Cčko. Počkej, Cčko. Ty krávo. Já mám vrtulník. Cčko je odtud daleko. Myslím. Jo, ne. To je daleko. Uteč. Ahoj. Ty krásu. Jako udělal jsme díru v bytě. Co si myslíš, jako, že za to bude au. Mě zabil. Jo, mám stíhačku. Na stíhačku. Jo, chci taky. A kde jsi? Já tam doletím. Já jsem tam to, daleko, u těch kolejí, u těch věží. Jak jsi byl ty? Asi. Možná. Jo, určitě. Já už vím, kde to je. Dělej! Leď! Dělám takovou protačku. Dělej Spidermana! Vidím vrtulník, ale to asi nebudeš ty. Já jsem stíhačka. Stíhačka. OK, tak to teď spadla. No, do moře. Jako fakt jo. Já spadnu do moře. Ty jsi takový debil, ty vole. Mám vrtulník. Kecáš, ale ty ho nemůžeš říct, že ti k hovnu. A já mám takový ten válečný. No, to je jedno, ty nemůžeš říct ten jeden. A kde si já pro tebe přistanu? Počkej, to je nějaký sniper. Počkej po sniperovi, jako střílí sniper. Ty králo. Nebo se zabij, já tady nám držím ten válečný vrtulník. No zabij se, ale já nevím, kde se spavnu, ne? No tak dej tam to druhý, ne? Jo, to je fakt, ale. Počkej, jak se ho zabít? Jo, já už vím, možná pomůžeš pod sebe hodit granát. Kde, tady. Jo? Já ho omylem zničil ten Ty vrtulník. jsi takovej debil, já se tady zabijím jak kreta, tak to... No tady 2 vrtulníky, dělej. No dobrý. To seš. Hele, tady další válečný. Ten se ještě zamula. No tak kde jsi už? Já jsem to zapomněl zmáčknout. Ne. Já nevím, kde jsem, mě to někdy zase vyhodilo pryč. Mám další stíhačku. Ale střílím po nějakým buzerántovi ve vrtulníku. 5. Tak já přiletím na vrtulníkem, řekni mi, kde seš. Jo, mám tady zdetek. Haha. No. Kde to seš ty? Cože? Kde seš ty? Já jsem někde u těch věží zase, já nevím, kde to je. Letím tam pro Já jsem tebe. jak šejvel, ty vole. Já jsem neorientuju tady na té mapě. Ty krávo. Ne, teď. Kde jsi, já letím pro tebe. Já jsem určitě dvou věží, pořád. No. Ve prostřed. No, ne, ty krávo, mezi těma věžma. Tak si vidět, jak tam přistaneš. Ve prostřed No, jsi. mezi těma 2 věžema velkýma. Tam jsem. Ty máš vrtulník? Jo, Rozbitej. ne.
No tak to tady seš ty. Hej. No, ty vole, já jsem mrtvá. Mrtvý. Teď když jsem přistál, jo. Asi jo. Hej, ale já jsem to, na tom, tamtom. Na tom, tam. Na No, té lodi? na té lodi. Tak tam čekej na mě, Já jsem letím budu tam. stíhačku. Ne, on mě vzal. To je buzerant. Letím Tak pro tebe. já jsem mu tu rozjezdovou. More, říkám, že tam letím za tebou. Ale to mě nezajímá. Já chci prostě stíhačku. Já už tam přistávám. Letím, vidíš Tady mě? nikdo není, proč si nemůžu vzít? Vidíš mě? Nevidím tě a nechci tě vidět. Jo, počkej, já vlastně nemám orientaci na stíhačku, takže možná, že můžu do vrtulníku. Ty vole, ale to tu na to žádný nej. A cože máš, vrtulník? Přistávám. Jo, čumákem napřed, tak to seš ty. Ups. Jo, dokázal jsem to. Čum na něj na Nervóz. debila, ne? Co dělá? Jo, haha, čau Filip. Hej! Já jsem pro tebe letím jak debil. Co já s tím? Mně stačilo, kdyby si přes ten vrtulník. Teď jsem tě už přines. Dík. Tak já se pro tebe vrátím, jo. To by si byl fakt Tak jo. hodnej. Já myslel, že by jsem byl fakt blbej, no, ale tak v pohodě. Co teď ten furt dělá on? Čuchu. Žije? Zastí. Au. Mě se zabilo. No a proč jsi spadnul do moře, vej? Protože jsem omylem pustil Včko a mačkal jsem SK. Já už jsem myslel, že jsem na tou lodí, ne? Filďásku. Cipni. Asi Ale more. vrtulník. Stíhačka. Stíhačka. Ha. Vrtulník. Uj. Nechci být na kulometu. Chceš? Tak počkej, tak jdeš sem nebo ne? Jo, bereš si stíhačku, jo. Koukej, mi leď za mnou. Jo, a jak asi ty vole, to by se to líp vytáčí. Ty jsi A koukej na moc to. rychlej. Čuchu. Řekni mi, kde seš Za ty. tebou. Je vidíš? Letím jak posranej. Ne? To je sranda. Jak vidíte teda, takhle můžete lítat i vrtulníkama, stíhačkama, to je pecka prostě. Když to furt neumí. Ne? Hej, myslíš, že jde přistát na těch dvou věžích? Nahoře úplně jakože. Tam je A jo. díra. Nevadí. Hej, vyleď na tu loď. Vidím tě. Přistaň. Hej, vyleď na tu loď. Na tu naší loď vyleď. Jo, no. Já jsem chtěl teď přistát někde to. Ne? Já omylem Mě přistál na umřel vodě. vrtulník. Já jsem ho zase vzal nějak do prudký otáčky, ani nevím, jak jsem to udělal. Ty jo, já mám zase špatný skóre. Já asi půjdu za... počkej. Já to vypnu a půjdu za Angelina. Abych mohl lítat stíhačkou. Budeme lítat. To mám líp. Já jsem ve vodě. Jak jsem dostal na tu loď? Jak jako se tu loď? Tam se nedostaneš, musíš se zabít. A já, když jsem tady Co ve to? vodě. Ne? A já. Já nevím. Vyplavej na břeh a nech se zabít. Ne, ne. Jsem nechtěl. Já to jsem zpátky po menším zkratu. Trošku mi to vypadlo. Já tady plavu jak do večer, furt ze 14 HP. Kolem lodi. Tak plav. A utop sa. A jak? Pač. Plavenou na břehu. Čum, já se joinu k tobě a joinu se do té vody, čum na to. Jsi proti mně. Jako fakt to. Hm. Kdo jsi to vzal? Jsi rusák. Jsi hnusák, rusák, ošklivej, čusák. Jsem lesa.
Dobrý, zásty, hlavatej. Já doufám, že jdu slyšet ty zvuky aspoň trošku. Abych nebyl za debila. Lej. Načti se. Si beru na tebe stíhačku. Co jo ty? Řeváky. Počkej, jako já jsem fakt proti tobě. Jo, jsi Rusák. Kolik vás je? Nás je 16 vás taky. Ty vole. Já nevím, jak mám zemřít už. Tak zemři. A jak? Ne, to není vtipný, nebudeme se mu smát přece. Když to neumí. No ty pavůku. Hej, Já víš už co? jsem jednou oplaval tu loď. Víš co, tak vem bazuku. Střel, běž úplně k té lodi. Vem Já bazuku. nemůžu na bazuku ve vodě. A jo vlastně, no, to je špatný. Hej, čekej. Tak mě zabij, pavů ve vodě, blbec. Já tě mám zabít. To je těžko, mi se to laguje jak prase a nemůžu tam asi dojít. Ne, čekej, já nevím. Nalaguj se. Jo, dobrý. Už to přestalo tak trošku lagovat. Ty krávo. Ne, to je dobře, tady jsem se mohl. Jo. Já mám 50 za to. Hezky. Čau. Uhu. Jsem mláčů 400 metrů. A jedem. Mám tanka. Teda tanka. Teď už nemám nic. Můžeš jít k nám? Jo. Možná. Panoušky Šimirekem. Ale myslím, že už to můžu ukončit, ne, ten díl. Jo. To se bude docela dlouhý. Takže jo, tak se s váma loučíme a uvidíme se u dalšího, tedy možná 3. dílu dobrodružství Battlefieldu Play for Free. Takže čau. Čau.